Jeden z manželov prežil. Tebe zavraždili? Vypadá to tak. Kdo vyplýtal jsem, tak jsem na tři chcípáky ze spedeční firmy, která se sotva drží nad vodou. Jediný, kdo měl důvod je zabít, jsem byla já. Ale domů se vrátit nemůže. Ani se toho nedotkneš. Že si to rozdělíme a budeme na veky šťastné. Po peniazoch ide mafia. Co tak děláš? Co ty tady děláš? Po dôkazoch zas polícia. Prosím tě, jaká vražda? Vzpamatuj se. Nějaké sagy. Znáte ho? No, no. Vlastně, ne? Čierne vdovy. V stredu o 22.40 na Jojke.